jednomu z ty trojky a jednoho už jsme vyřadili, takže už jenom dvojka. Teď za náma přišla, dělá kolem toho strašný caviky a strašný teatr, jakože je hustá a prostě mle krev, asi se předtím podle mě hodně pomazala kečupem. A teď nám říká, že ona slíbila bohužel Gortašovi, nebo slíbila, udělala prostě jako prohlášení. A to nejde vzít zpět, jako magický, že na něj nikdy nestáhne ruku. Takže ho musíme zabít my. A ona nás teď vydírá tím dítětem, buď to prostě, buď to půjdeme teda po něm, sundáme jeho a pak dojdeme za ní do toho chrámu, tady někde dole. A dáme si fight finální s ní a ten, kdo to vyhraje, tak dostane teda ty Netherstony. A nebo se na ní vysereme a teď ona asi uteče, hádám, a po nás pořád půjdu asasinové. A ta holka, jestli se napadl, myslím, že ta holka tak zemře. Co byste udělali? Jednička je, že ji odmítnem. A s tím, že zatím jakože stojíme asi za Gortášem, ale nejsme serem na Orin. Dvojka je, že jdem do toho. Že jsme teda její kamarádi a zkusíme sundat Gortáše. Tím pádem po nás nepůjdou jako asasinové. Oba dva jsou hrozně silní, ale upřímně Gortáš prostě jako by to vede jako i viditelně, jo, jakože mě nedělá problém vydírat Lacu dítětem. Hele, nějak to na mě nefunguje teď, nevím proč, ale o té holčičce nic nevím, navíc vypadá trochu jako kluk, takže já bych se objednal jídlo, okej. Okay. Takže vlastně nevím, jsem strašně zvědavej. Co si myslíte vy, čete? Ty máš na využívání bugů v Balder Lebosa, mi stalo, že jsem mohl vyzabít celou skupinu Gityanky i s drakom v prvom aktu bez boja, iba jsem jich po jednom zabil a zdá se mi to nefér vůči té hře. No, určitě bych to já loadnul, fasterko, a neužije si to tolik. Jsem úplně alergický na bugy, jak vidíš. Já to třeba hraju právě tak, a vítám tě tady, nově, já to třeba hraju tak, že já dokonce, pokud neumře mi celá parta, a nebo se mi nestane nějaký velký bug, tak jako vlastně nelouduju, prostě jdu s tím, co mi ta hra dá. Na co nedělá problém, když dítě příživník umře, přesně tak. Chcipni potro, na zdraví, jo. Tři, přepnout na jiného z party a zautočit, to je celý nápas, silný mít. Lumusu si děkuju moc krát za follow, vítám tě tady. Asi trojka, no. Ale já myslím, že uteče. Gortáš může počkat, já jdu po tobě nejdřív. Oh, silly little slaughterhound. My assassins will not let you. If you hunt me, then they hunt you. The murder lord will not be denied. Neither will I. OK. Takže jsme dostali nabídku a teď bude po nás, půjdu po nás asasinové. Jsem zvědavej. Jako doufám, že to bude něco jako ze stínu nebo z invisibility. Bude to bolet jak svině. Bude to cool. Tam skoro říká, že bych měl ve skutečnosti fakt co nejrychleji teda zkusit najít ten chrám, no. Ten je mozek. Už ten je mozek, ty vole. Dobře, no. Ahoj, natrefil jsem na tebe díky super videí. Se točíš ohledně Baldurů na YouTube. Super tvorba, máš to přehledné a vystižné, tak dále. Děkuju moc. Nejseš jedinej tady, Lomususi. Mám z toho velkou radost. Lidí začíná být na YouTube čím dál tím víc. A hodně lidí přišlo sem na Twitch právě i během subatonu, takže jsi tady srdečně vítán. Děkuju moc za ten follow a snad se ti tady bude líbit. Díky moc. Plánuju samozřejmě i jiný videa než Baldury, protože to by dlouho nevydrželo. Ale chtěl bych do Baldurů ještě udělat video o romancích, pak nějaký guide na jednotlivé klasy
A pak bych se chtěl věnovat, když tak asi možná už... Jo, ještě dodělat město, protože jsem slíbil, že ještě celou Baldurovu bránu popíšu. Dělám ještě dvě čtvrtě a pak bych se chtěl vrhnout na něco další. Ale vždycky to bude RPGčko, takže moc, moc děkuju. Darine, ahojky, čau. Myslím, že máš dobře. Video na klas, buildy parťáku, plus jaký weapon. To je hrozná alchemka. No, to vám můžu dát. To není problém. Nechtěl nahnout mozek ten tvůj kámoš. No chtěl, ale to by tam na něm byly takový... To by tam na něm byly takový kolečka. Vozubený, že jakoby ta hra mi chce něco navíc říct, jo. Ale, hele, pro tvoji radost. Samozřejmě, odběrkou. Jsem to udělal. Musel Baldur na nějakou dobu přerušit, aspoň dokud nevydají patch na výkon. I když mám doporučenou sestavu, tak je pro mě druhá lokace třetího aktu nehratelná. Fňuk. Hele, já jsem si třeba teďkom trošičku hrál s nastavením, ale jenom maličko, ještě hodlám mimo stream a nějak jsem to jako trošku fixnul. Ale uvidíme, jestli to tak bude na věky, nebo ne. Teď musíme vymyslet, jak se dostat tady dál. Děkuju moc krát za follow na YouTube, ať už to bylo dokoliv. Stále bojujem s tím, aby jsem si z Baldur's Gate nic nevyspoileroval, ale keď tvůj stream je tak zajímavý a dobře zpracovaný, že jsem nodol. to je vlastně z ní spíš, že ti to ničím, ten požitek následující z té hry, Fasterko. Což mě samozřejmě brzy. Ale děkuju, to je vlastně pozitivní. A tady se tady doprava, tady je tajná místnost, vidíte to? Zatím mám největší FPS dropy v Lower City, no to teď právě já zjistil, že to tam jsem to začal řešit, no. Ale já se rozejdu tady s parťákama. Tamhle vent. Tu Majendu. Já to dělám. Už se strašně dostanu, no. Okay. Musím být vysmrkat, já nevím, co mi dneska je. Protože bych byl něco alergický, ale já většinou jako nejsem alergický, ale vydržte chvilku, to bude jenom, jdu s táma zpátky. Jo, čeština je až za rok, no. Ono totiž tam toho textu je strašně moc, protože to myslím nějak jako, kolik to říkali, asi něco jako 8x celá trilogie Pána prstenů nebo něco takového, že z tohle toho důvodu je to trošku problém, no. Kolik máš odehráno v Baldurech, najdeš, když loaduješ, tak mene, ti dokáže kolik minut, přímo jako ne na Steamu, ale přímo v Baldurech. Yes. Prostě dobrej. Trolok pěkný. Ale kiksipe, doufám, že se máš hezky. Ty nemáš u počkače kapesničky kvůli romantickým chvilkám plných lootu. Většinu na toho leťák, no, ale nemám. To já jsem to nehodil? Co jsem to hodil zase?
nemám proč. That's Grace. Plakec Grace, dobrý, už jim mám zpátky. Chci se na chvíličku před váma slíknout, ale... Jakože mám jiný skin na kočky, protože... Kočku zaflexím, jo, ale protože jsem si koupil kolektorskou edici. A už by mi měla každou chvíli přijít, pak udělám na YouTube unboxing a moc se na to, těším. Během subatomu jsem dokonce jednu kolektorskou edici ještě navíc rozdával. Tak ještě. Tohle se dá určitě vypnout tímhle. Že jo. No, to jsem očekal, jsem myslel, že dostanu aspoň dotku, ale dobrý. Dobrý. Aha, toto vymazalo celý kůl. Tak to je super. Pro jistotu bych, ale přeci jenom... Pro jistotu. Někdo přijde, hejbne s páčkou. Víte, jak... Víte, jak by to dopadlo. Silko, čau, čau. Jsem rád, že jsem tě ještě stihla. Jo, jo, jo. Čtvrtky tu teď nově, já ještě musím předělat tu screen, když jsem offline. O víkendu budu se vrhat na všechny tyhle ty jako nedodělávky ještě. Ale jo. Ve čtvrtek tady jsem vždycky pro vás od 6 do 12. A vylepším vizuál a zároveň napíšu správný časy toho, kdy tady pro vás teď nově jsem. A vylepšil jsem inventář za svoje action pointy, co tady sbíráte, Kasielko. Tak si můžete podívat na inventář, co já mám od vás. A můžete na mě nově házet ještě další spell. A to je Fireball. Kdybyste náhodou chtěli. Tak jo, to tady. Ano, klem tady nahoře. Hipside Barrack Cells, OK. Jo, to vím, kde je. Takže Tudma se odchází. Tudma se zdrhá z... Zda. Přesně takhle. Tudma se zdrhá z vězení. Já si myslím, že to musím vyzkoušet. Už to tady zkoušeli lidi. Já to pak ještě někdy se píšu pořádně i jako na sociálky tady, až budu všechny dospěli. Au! A už to naskočilo aktualizaci BG3. 26 hodin a teď se podržte celou dobu, mě nefunguje mapa. Já blbý, no. To je divný. Až skoro, řekl bych. Jsou ty asasínové, hele, čete. Jsou ty asasínové. Tady se dá jít ještě dál. Tady odsaď jsme přišli. Schodech se můžu dostat sem nahoru. Je zajímavý, takový složitý. Okay. Všetko runner, čau čau, dám tě tady. Se máš dobře. Krásný čtvrtek přeju. Tak.
just a step. Poslední spolu bude Adava Kedavra za milion bodů a tím kilometr stream. Unstoppable, ty vole, to mi trošku sere. Já nemůžu hejbnout kamkoliv, shit, to je hustá. Má dexterity 20, aura of murder, nearby hostile creatures become vulnerable to piercing damage unless they are resistant or immune to it. Wow, to bude dávat strašný randály. No, ale má malou wisdom, takže teoreticky Maybe I should stay crouched forever. Fingers crossed, čete. Držte mi palce, držte palce. Fingers crossed. Hop. Tak, dobrý. A vyhráli jsme. Takhle je to jednoduchý občas Dungeons & Dragons. Mikixi, čau čau. Zdravím všechny, nějaký typ na poražení hack? Jestli máš více do hack, tak mi neříkej, kde jsou. Já vím, že tady někde jsou, ale znám jenom jednu. A užij si, já jsem jí v Early Accessu jsem jí byl schopný sejmout za jedno kolo. Tudíž mi neutekla, tudíž jsem si neužil tak epický fight jako tady. Mám to jako i na YouTube. Jakože gameplay jsem hrál s kamarádem a strašně moc jsem si to užil, takže to je asi moje rada, no. No a teď oni o tom ještě neví, že se tohoto děje, ježiš, to je dokonalý. Přítel mi hovoril, že vraj na forách čítal, že ľudia pindajú na Baldur 3, a zatím, co jsem nějako zachytil celkovo, tak to ľudia chválí, tak nevím teraz. No, myslím si, že není asi moudrý, abych urážel tvého přítele, Darinoko. Nemyslím si, že ale bugy nějaký jsou, většinou na to pindají z mý zkušenosti lidi, co pindají na všechno. To je jedna kategorie. Lidi, co mají rádi, jakoby, který nikdy se jim nezavděčíš, takže mají rádi něco, co měli kdysi rádi, takže mají rádi Baldur's Gate 1 a 2 a vlastně už chtějí, aby se hry dělaly jenom jako vlastně Baldur's Gate 1 a 2, takže když uděláš to, že třeba v Baldur's Gate 1 nebo 2 jim dáš o jednu místnost navíc, tak už to není Baldur's Gate 1 nebo 2, jestli mi rozumíš, ale už je to jakoby jiný a uděláš to špatně, protože tam je místnost navíc. To je další kategorie. Třetí kategorie, pojďme rychle, třetí kategorie jsou asi lidi, kteří mají rádi jako rychlejší hry. Prostě mají rádi Diablo nebo Fortnite nebo podobné věci. Ne, celkově je to vlastně docela dost dobře hodnocený. Má to dostala dost bugů, ale oni to furt fixujou, ví to a je to, jako jsou to bugy, díky kterým málo kdy se stane, že to díky tomu je nehratelný. V nejhorším to jakoby savneš, loadneš asi zase zpátky. Ale ano, není to úplně jako odchytaný a to je i z toho důvodu, že to má strašně moc jako možností a permutací, takže i za ně podle mě všechno fixovat nebylo úplně jednoduchý. Co jsi jako udělal po kráku? Dominate person, to znamená ta, kterou vůbec nevím, jak bych normálně zabil, protože jsem si ji hrozně bál, protože má tohleto unstoppable, což je úplně nesmysl. Tak dominated znamená, že 10 kol bude hrát pro mě. Takže tak. Ale že je to hodně času, to je pravda. To tak, jak píše Kasiel. Jestli co myslíš, to co myslím já, tak jsem dostal dokonce bonus, akorát čekám od vetu, OK. No a teďkon vlastně můžu začít fight a ona je pokosí, takže pohoda. Jo, jen to v prvním aktu, mám první run nějakých 20 hodin ve hře, první zkušenost a podobnou hrou a v D&D téměř neznalost. Díky za tvá videa, pomohlo se mi do toho díky tebe dostat. Nikdy jsem nebyl na solo hry, spíš si zapnu LOLko a CSko. Vlade řekl, asi lehce zamíchá s hrami, které... Ježiš, tak to je... Vítej!
Vítej ve světě RPG Drog. A jim vlastně jako, je mi ctí, vlastně se mi dneska bude mnohem lépe usínat. Mikiksiky. Já to dám. Děkuju, to mám radost. Tak doufám, že sem budeš občas chodit, doufám, že se tady bude líbit, protože já tady budu rozhodně hrát RPGčka, takže sem když tak můžeš chodit pro inspiraci. Při nejmenším. Jako bonus akce tohle? No, tak ne. Of any level? Já si někom takhle... Wow. Chci říct, že mi vadí, ale je mi trošku překážkou, že je jiná mechanika než u podobných her. Spousta her dělá věci za tebe a vodí tě ručičku. Tady to moc tak není, takže třeba když se ke hře vrátíš po měsíci, tak spoustu věcí zapomeneš a tak dále. Jo. Proto se ti snaží co nejvíc jako vtáhnout, protože já ji hraju v kuse, ale to není touhle hrou, to je jakoby celkově podle mě žánr RPGček, jo. Pokud ten nebereš akční RPGčka, prosím, jakoby všechny diablové hry z toho vykrojme, z toho koláče, ale jako fakt RPGčka jako takovýhohle rázu, tak jsou vlastně i Zaklínač trojka, jo, a ten je vlastně docela dost jednoduchý, ale prostě rozjedeš ho, hraješ ho, pak se ti cokoliv stane v osobním životě, řešíš, já nevím, děcka, přítele, přítelkyni, rodiče, řešíš práci, řešíš stěhování, cokoliv, a pak se k tomu vrátíš zpátky a jsi zmatený. A většinou to končí tak, jsme jako se bavili jako tady už několikrát, ale mám to úplně stejně, většinou to končí tak, že řekneš, já to musím začít od znova. A takhle to furt jdeš od znova, že jo. Mně si vrátě stěžuju, že příběh je nič moc, ale tak to si asi musím odehrát. To je blbost, Darin. Jakoby to je zrovna asi jediná věc, která v téhle hře upřímně za mě, a živím se jako scenárista, pardon, že to zamachrování, ale to je jediná věc, která je neprůstřelná v téhle hře. Příběh je tady úplně naprosto dokonalý. To spíš přesně se dá hemzat na to, že to je složitý, že někde ty jako mechaniky jsou nedořečený, tutoriál špatně a tak podobně. To se dá, ale příběh je tady nesmysl. Hlavně tady na tom příběhu je, že není lineární, to znamená příběh, který já zažívám teď tady a lidi na mě koukají, tak jiný jakoby lidi, co třeba tady koukají a vedle toho to hrajou, tak zažívají úplně jiný ten příběh, protože se rozhodli jinak na spousty jako křižovatkách a doopravdy ta hra reflektuje, takže je to úplně mazec novodobý RPGčko, jak vlastně má, kolik má možností. Se mi líbí, jak se tam pěti vědor jsou a pod lampou hezky v kruhu světla, inu pocit s nami největší tma. Jako vlastně pravda, no. Čau Strasto, vítám tě tady. Mě spíš o single player her spíš vždy štvalo, jak rychle člověk dohrál. Ale tohle zabaví. Tady je dobrý, že se právě to dá znovu hrát. Violence hasn't gone unnoticed. It's about to be returned in kind. No. Come on. Can't stay idle. Tady vám ukážu, jak jsou mankové OP, jo. Tak neukážu, protože nemají... Ale... Vždycky, když někdo střílí, tak rada, naserte se až úplně k němu, oni mají potom nevýhody na střelbu. Mám takový detail, ale hrozně pomáhá. Už to dává damage, 7 až 12, na to riskovat asi nebudu. Ne, to ty vole, ale 320 zkušeností už není úplně málo. Taková šikana 3 levelových týpků. Tahle je hustá. A ta by je totiž vylepšila, ona je fakt strašně nebezpečná. Jo, to není prdel. Miki, děkuju. Miki, budu točit zkráceně, děkuju moc za 50 korun. Děkuju mu za dono a za velkou podporu. Mám radost. A za follow! Co dělá většinou v obráceně, Miki? To se
většinou dělá obráceně, ty vole, ona i stunuje, to je hustý. Tady oproti Vyštrově je to obrovský, komplexní a hodně obsáhlý, že třeba blbost typu, že u her máš první odpověď v dialogu, jako je good, na to a třetí B, tak tady je to sice pod, ale víc tě to trestá. Ano, ano, souhlasím. Úplně rozumím, aj proto jsem přišla, lebo si mi byl odporučený, že hráváš tě to druhý her. Děkujem pěkně za vysvětlení. Popravdě, co jsem tu už trošku viděla, tak se hrozně těším, keď tě budem hrát. Jedna z mála her, co jsem celkom nahypovala. Myslím si, že budeš spokojená. Jsou tady dobře udělaný i romance, a jak říkám, když se dobře prochroustáš těma začátečnickými pravidlama, doporučuji, když tak nějaký ty videa na mém YouTube, a tak. Snad by tě to mělo bavit, no. Za mě je to fakt hra. Asi nevím, že jsem vyhrál. Slyšel jsem, že Baldry Trojky se ptá písku, si aktuálně nejlépe hodnocená hra na světě, je to pravda, nebo jsem dostal čbejt? Mrkni na moje nejposlední video, je to tak. Na Metacriticu jsou na prvním místě, ale víceméně se dělí s novou Zeldou, jako aby se nás bude trošku fér, jo, ale jo, je to tak. No a já začnu teďkom bouchat tuhle, já teď nevím, jestli Dominated znamená. Every time it takes damage, it may break the caster's control over it with successful wisdom saving throw. Ale ona teď už je potom, takže teď už do ní vlastně teoreticky můžu kosit. A pak ji zase znova zdominovat, což by bylo fakt vtipný, že jo. Ona má, myslím, velkou constitution, že jo. No 20, tak to i blight nedám. Už není zdominovaná. To bude bolet. Se trafila, jo. Jo. Jaká potulka. Sundat tohohle, aby jsme šli jenom po jedný. Ono bude chytrá, určitě půjde po nás. A teď tady to je problém. Jo, teď je to tam. Tam je novější video, si můžete podívat, která z toho hodil do chatu. Děkuju moc, Strásto. Musím se do toho zas ochlazením, teď je to moc grilovačka. Já to příští hru chci hrát na Petitioner, jsem zvědavý, co to udělá. Uhak mám při nasazení masky na char Petitioner zavraždit. Možná nebo jak se s tím vypořádat. Hele, Miki. My jsme to chtěli udělat tak a nepovedlo se nám to, že jsme je chtěli zmlátit jako na plocho, aby jsme je nezabili. A jít dál, tak jsme museli zabít, no. Takže mám pocit, že to spíš jako, že se nám to nepovedlo. Je, mě došly ty pointy, shit. Ale já tady bych měl mít někde... Takový ten keypointovač, ne jo. Jedna akce, prdele. Ale musíme, no. Jenom jeden. Martial Arts Die. OK. Myslím, co je Martial Arts Die. To je divný, ne? Dobře. Měl mi to dalo, myslím, dva nebo tři. Ne, tref se. Tak pojď. Až co už. Za 20, za 16. Říkal, že bude vstát. OK.
just the thing. A já myslím, že to tím, že tohle tady, oh, fuck. Jsem to mě posral. Time to press ahead. Jak tady, Rako, čau, čau. Jak tady healujeme jeho, ne? A to dáš, my ti pomáháme z dálky. Takhle nebudem se s tím srát, ty vole. Magic missile všechno řeší. Ježiš, jsem to zmačkal. Tak dobře. O, pryč. Kohan, ahojky. Ahoj, Baldur's Gate 3, jsem nový. D&D jsem chtěl hrávat, ale neměl jsem okolo sebe lidi. Pro nějakou zálibu, tak jsem kusok mimo, co se týká spelu, a to vlastně funguje. Můžeme použít len jeden spel za tah, nebo se dá víc. Dá se i vícero, ale většinou jeden, ano. Doporučuji ti video, které mám u sebe na YouTube, kde za 30 minut vlastně všechno vysvětluju. To tady lidem nevysvětloval už znova. Ale jo, ve skutečnosti vlastně nejčastěji jedno. Já to trochu hackuju jiným spelem, který jmenuje Haze, a ten říká, že to vždycky můžu vlastně i dva spely za kolo. Ale jo. A po jednou každý monk po druhém kole je mně došly chip pointy. Jo. Jak ti dojdou chip pointy, tak seš jako monk na hovno, no. Tak je tady rozdělíme. Madrska. Heku. Dává obo 1-4 damage víc proti těm, kteří už jsou pod 50% hit pointů. Jsem Dini také nová a tvoje videa mi dost pomohly. To je správně, Cornel. Správně. Jak říkal, v plánu mám ještě ty guidy na jednotlivý klasy, pak myslím, že už vám vlastně nic poradit neumím. Když se takhle sem přijdete zeptat na něco přímo na stream, ale pak asi budu dělat videa i o jiných zálibách kratochvílích RPGčkových samozřejmě. No tady tak se nedá, tady dolejškem, musím dá proskočit. Ale vypadá to hezky ty stoky, teda musím říct, jo, že je za mě krásný. Můžeme třeba, no, já nevím, kolik můžeme mít možností, ale nebo třeba, nebo víte co, pište normálně jenom teďko do chatu, spamujte, ale jenom jednou, prosím, každý, ale jaká klása by vás jako guide nejvíc bavila, respektive která by měla být jako první, co budu dělat. Já budu dělat asi barda, jo, takže druhá, kterou bych měl dělat. Spamujte jedenkrát, přesně. A ještě jedna věc při vybírání nových spelů, tam ukazuje, či to je spel na bonusu akci, alebo hlavní, jo, ukazuje. Když se podíváš na spel, to těchto ukážu. To jsou různý spely, a ty tady to je akce, vlevo dole vidíš, zelený, akce, vlevo dole, bonus akce. Díky tomu. Wizard, Ranger, zootechnik, jasně. Druid. Tím jsou dva Wizardi. Pastrko chce Sorcerera, jasně. Že nemáme rádi ty verzálky, promiň, Pastrko. Okay, takže druhý ta Wizard. Multiclass, to bych asi nejdřív musel s tím trošku experimentovat i já, protože upřímně vlastně moc to nevím, no. Já jsem dal nějaký refugee, OK. Protože já sám to nevyužívám vlastně. Mám vypnutý Karmic Dice, ano. A dozvěděl jsem se o nich vlastně díky vám, normálně bych o nich vlastně vůbec nevěděl. Tady někde přeci ten kluk musí být, když tady cvičil, ne? Nějaké čudné. Tady? Okay. Tady je všechno prozkoumaný, tady taky. Tady se pak dá jít sem, ale tady se dá jít tudy.
musím jít takhle. All's well that ends not as bad as it could have. A ten tomu, že nemá key point, tak se dáme. Oh, that took the edge off. Trplest. Když se tam na Necromancer se ptát, plně mě, co ovládá, tam tady není Necromancer, tady je má, který je specializovaný v nekromancii, takže třeba umí tohle, Blight, jo, nebo umí vyvolat i kostlivce, ale není tady něco, co si představujete prostě pod Necromancerem z Diablo 4, to v D&Dčku jako existuje, ale většinou jako NPCčko, většinou za to nehrajete. Tyvo, teď někdo pomlátil, dobře. To tady jako schořel, dobře. Pustý. Já to tak má nikomu ne to nevymlouvám. Já si myslím, že jako je super, když vás baví tyho multiclass, tak jděte do toho. Tady se dá přivolat? No ne, ne. To je přívoz, čete. To je boží. Wow. Jenom, já jsem tady už říkal několikrát, moje teorie nad tím je taková, že ty další, že vlastně, když to přeženu, tak moje myšlení je takový takmené, že když mám klerik 1, jakože chci teda klerika, to mě zajímá nejvíc, Swordscar 1 a Wizard, jo dobře, tak to máš asi Wizarda, jakože tě zajímá, tak Swordscar a klerik jsou další dva levely, které já nebudu mít do 12, takže budu Wizard vždycky, jako nejvíc budu na 12, na 10. levelu, a ne na 12. A na 12. máš mnohem víc. Okay, už jim co mám dělat. Spelu. Počkejte, ale já jsem myslím bral. No, to bylo. Já už nevím, jak funguje. Budu poprvé. Wow. Dobrý, tak pojďme. Can't reach this. Fly. Hey. Ne, what the fuck? Děkuji moc krát za follow na YouTube. Juk to. Tak mám jiný nápad. Hodíme tam jiný barel, čete. To bude geniální. To je prdu pěkně. Ne, vezmeme tady někde nějakou trhu, tady třeba, a zkusíme ji tam hodit. Tak to tady byla past. Už tu je, teda musím říct, takhle. Zajímavý způsob disarmu. No, nevadí. Ty vole, super jogíni, jsme tím proběhli, nic se nám nestalo. A ráda. Obcelu plán. Tak, tohle vezmu. Teď to snad nevybouchne znova, že ne? To trošku štvalo. Chce bym, že to je hluboký, jo, ale legrat se zkusíme. To je hluboký. Fuck, to je hodně hluboký. A co se chce zeptat? Nebyl se podívat v Balderech na čajovnu Choplin, není to žádný spoil, chtěl bych vědět, zda ji Lariani dali i do hry. Ještě jsem v Rivington, tak nevím. Ne, ještě jsem tady neviděl. Ale jsi dobrý, že víš. No a tím lanem to jde teda nějak, jste říkali, myslím, nebo ne? Rope, že? Sněme. Aha, půjdem dál, tady to pak vylepšíme. Tady by obejít podle mě, jo, tady to by proskočit z druhé strany možná. Uvidíme. Jsem víc krabic, jako ano, ano. To mi nenapadlo, že vlastně jo, tady.
Tak se měl jít dát projít, ne? A nejde. Takový tušení, že tady... Jiná mysl, jasně. Musím mít, doufám, výhodu. Yes, už to funguje. Pojď, pojď. Best be on my way. Prostě vypadá fakt skvěle. To strašně líbí, jak se mi podařilo totiž udělat. Ty stoky nejsou úplně jakoby souměrný. Mně přijde, že vlastně všechny stoky, co jsem viděl v různých hrách, v D&Dčku a tak podobně. Nejde. Kranium red. A do prdele. A to bude vtipný. Já vám aspoň ukážu. Pojďme. Oni spolu umí komunikovat a mají vidět mozek a jsou hustý jak svý. Okay. Jenom jedna, tak to ti nežeru ani náhodou. What's the name of that river down there? Wizard called it the Sewer. Whatever it's called, it's impressive. And it tastes great. Troška fekálního humoru na večer čete, ale co povedeného, to je musím nechat zase. Tour. No, tady je geese. Ok, tady se dá klouzat. Bacha, bacha. Parchment. Ring is here just as I promised to my favorite customer. These are not easy to slip those. Ok, to jsou nějaký drogy. Nebudem padat. Dolů. Mám nový waypoint, půl tady dole, super. Chodit ve sračkách, není na to chodit ve sračkách. Ale asi to fakt nic není, dobře. Johnny, děkuju moc krát za follow, vítám tě tady, čau čau. Víš, když hledáš loot nebo quest, tak prostě i ty hovna na chvilku zvládneš. A hovno přináší štěstí, přesně tak, jestli kýte. Když pís na moment je, kolik máš aktivních kve, mě zajímá, jasně. Není jich málo, ale tady docela dost jsme jich i dali. Včera jsem si vymyslela, že třetí run po chaotickém Arthasovi pojedu totálně zlou na Dragona klásu Rogun. To zní skvěle. Myslel, promiň. No, já určitě půjdu zlou klásu, ale ještě nevím za co. Nejsem plně rozhodnut. Ty si vrc, ok. Tak, to byly ti asasíni teda. Tyba, ale jestli jich bude více do takových, jako byla ta jedna. Mě prdeli. Tady jsme šli správně, tady dál nic není. Tady jsme šli správně, tady dál nic není. Tady už dál. Ta jedna malá poznámka, kterou jsem říkal, myslím, ve videu a kterou bych měl k mapě, je, že bych normálně to, co je mimo, to znamená takhle tady to, bych ještě trošku víc zešednul. Nebo bych ty outliny normálně dal jako bílý, aby trošičku svítily. Že to strašně blbě se orientuje v tom, co je to, kam mám mít, tam ne. Tak to vypadá kosmeticky zajímavě, ale nepřijde mi, že by měli nějaké dobré abilitky. Mají? Oni umí fufat oheň. Jakoby dokonce mají jako extrémně dobré abilitky pro první 1, 2, 3 levely. Pak už úplně ne.
kecáme tady s mefitama, jo. On se to nezvrhne. Oh shit. Don't know how to swim. Must have been some other oozing, stinking lump floating downstream. What's this, cousin? Another absolutist come to see what we did to poor old Sarin. Your god took her mind, cultist, so Bereki took her head, and I burned the flesh from her tam vyloup, ty vole. And now you come to interrupt the funeral rites. I... Grease Elemental. Yes, cousin. An excellent idea. Cihalku, děkuji za follow. Cousin says we will take you in return. He says you look just like kindling for Sarin's funeral pyre. No, já nejsem z Absolut. Ha! I believe you may believe that. The Absolute takes people, twists them. Sarin, Bereki and I, we were the three finest thieves in Baldur's Gate. We broke into the offices of Gortash, discovered he was with the Absolute too. Your fellow cultists hunted us, so we hid down here. We were safe. Jsou tady všichni zmatlaní, úplně vyděšený, paranoje všude. Masakr. She kept our treasure from us. Said Bereki and I had gone strange. Jo jo, ještě by se dalo přepínat mezi patrama a ještě bych chtěl v mapě umět pingovat, když bych hrál muťák, tak mane. Sarin turned into a cultist herself, so we did what we had to. Bereki wept until his voice was gone. And then he was gone too, leaving only me to conduct Sarin's rites. And my cousins here. You cannot conduct the rites without a clan to bear witness. Or some fuel for the fire. No, paní, on se opět zbláznil. Já nejsem kultistka a jsem si skoro jistá, že tvůj kamarád taky nebyl kultista. Tvoje paranoia donutila mydlit mezi sebou. Shift click na mapu? Já jsem pošel tam přes ten alt levej. To je jako normální ping. Levý alt je ping, přesně tak, no. Mám teraz trochu problém, mám rozjetu Romance z Karlach a už jsem jej opravil ten Nesfile Engine. Ale ne, to už je moc spojil na mě. She swore she was no cultist, but you all lie. The Absolute turns you. I don't know. Pass then, and do not come back. This is Sarin's final resting place and a killing ground for all who come to disturb her. Ale kde je, jo, on je tamhle nahoře. OK, spustil se to až teď. Sundáme ho čete, nebo ne? Jedničky ano, dvojky ne. Je to Magor. Okay. But we are troublemakers. Shut up. Lukasino píše zakoupeno. Právě z toho i za Steamu. Vypadá to. Vypadá to, že u PC prosadím nějaký ten pátek a cítí daří co. Děkuji, děkuji. Se to líbí, Lukasino. Já to uložím. Je 111 hodin, krásný. Magor. Magor fight. To je cool, co? Strás to. Jsem tam udělal takovéhle zvuky, jako když otevíráte a zavíráte inventář. Můžete podívat. I chat, teoreticky. A máte tam všechny věci, co jste mi dali. Za tisícovku a víš, Dono, můžete vymýšlet věci do inventáře. A já s tím pak pracuju. Gamebooku, který mám vždycky na začátku. Na začátku streamu. To nebude úplně prdel. Jo, jako já si myslím, že to jako...
Tak to bude hodně hořet, no. Keep forgetting. What are we supposed to be doing? Wizard told us to watch for troublemakers. To všechno strašně vybuchovat. We are troublemakers. Shut up and keep your mucky little teeth out of here. Už jsem tam v tom byla taky, ale tak to občas stane. Asi počkám, až si doběhnou sem, no. Ten vždy škrt vypadá docela zajímavě. Mrk, mrk, těším se na jeho roli v gamebooku. Mrk, mrk, no jo, no. Tak každý tam hledá svoje itemy, že jo. A dneska dokonce šlo i ho použít v tom gamebooku. Vždy škrt. Ale čas se rozhodl, že zatím ne. Je, já tady. No, někdo tady vždycky z toho vypadává. Budu to střílet. Takže vybuchujou, no jasně. Ona to dává bacha. Asi vím, jak natočit. Budeme na to... Musíme taky střelby, ne? No, takže... Když přijdete o zbraně, přijdete i o quick. Bleed for me. Bleed for me zní skvěle. Já ji miluju. Jednak jsem neviděl, ale mrknu, jak to budu stříhat na srdcky, no jasně. Prosím, pověz, jsi jako poklopec. Já jsem o poklopci vůbec nic neříkal. Musí být nějaká mínka. Hele, a já jsem hodím bait, já jsem takto hodím... Jsem kladivo. Sekeru teda, pardon. Nějakého partnera nebo co dokonce. No a... Budu muset bohužel dělat to samý. To nevadí. One day, I'll catch a break. Scanlan's Hand. Ah! Neu si tady někdo zná kryty, kterou cením. Jsi tu velice správně. Já nevím, jestli chci dopředu. Torment! To dává dobrý damáž. Let's light them up. OK. Doznajte před dobrou chuť všem. No a teď uvidíme, to na mě. Dobrý, oh, do prdel, oni mi tady můžou nadběhnout, tak to je hustý. Budou asi i touhle cestou, tady z dolejška, ok, chápu. A z dolejška to teoreticky můžu fightit pak tady. Stanu takhle. 32 damage čistý hit, to je spolec říše snu. To je ono, tam jsem to zaházel kostkama dost dobře. Dělá, proč? Je kouzelní, který neví, že všechno vybuchuje, to, co on dělá. Myslím si, že prostě důležitý, aby k nám nedošli, že tady ten fight je taky super, že se tam miluju na té hře. Každý fight je fakt svým způsobem jako puzzle. No jasně, bouchají, že jo, prostě. Se sami zraní, to mě. Tam je třeba už moc blízko. Oh, cool. Počkat, a já nemůžu hrát? Jestli jsem dostal?
Counterspell, kámo, a... do hajzlu. Oni teda kásí takovýhle věci, jo? Masakr. No. To asi bude bolet. Magma Mephit. Au. Je jich nějak hodně? Je jich nějak hodně, no. Nevraždím město, to jsou stoky, to vylepšuju město. Ale bude bouchat, no. Bohužel. Že oni si bouchají. No, oni možná jen zmizí. Ne. Fuck. Mazec. No, to je blbé. Magička, no jo, Counterspell je strašně dobrý pocit vždycky, ale tady řeším dost velký problém, protože to bude bolet. Docela hodně. Vypadně, Gale může jít do prdele. Jedinej se z toho vyseká. Jo, podál, hop. Blood comes easy these days. Ale já mám napad, já můžu asi odpinknout. Odpinknu. Nice. Pojď mi. Neodpinknu. Prdele. Odolnost na oheň by teď tady hodně pomohla. A to je to zábavný, tenhle ten fight se mi líbí. Ten je fajný. Jsem zmatený. Jsem zblízka, že jo? Ne, ok. Tak mě to normálně nabejtilo, ta hra, čete. Nemáš lahváš na FRS? Asi mám, ale podle mě mám jenom jeden, tak jsem si řekl, že to je vlastně trochu jedno. Teď by se helpnul a hodil asi jemu. Takže mrknem, teoreticky ho můžeme jemu hodit. Protože ten tam bude pobíhat všude, že jo? Takže, fire. Ty vole, tak jsem kecal. Nothing will stand in my way. Ahoj.